Takže zdar lidi tady pumpiš a dnes si tu rozebereme jeden propagační spot. Když jsem zmáčkl červené tačítko, tak se mi zobrazila ikona ordinace a na ní dvě postavy, Alena a Čestmír. A když jsem na to kliknul, tak mi to zobrazilo tohle. Zajímavé, že změňuje grafiku a už tam není ta původní, kde je Alena, Ondra, Eva a Jáchym. Už zase začínají protračovat Čestmíra do propagačních materiálů, aby na to lidi nalákali. Ovšem na Facebooku pořád zůstává ta z 18. sezóny a na Nova Plus je zase Alena s Ondrou. Hned už jen čekat, až se Čestmír vrátí, protože se to neúprosně blíží. V dalším propagačním materiálu nás hypují zase na velké překvapení. A pak samozřejmě bude edit na tuhle dělovou linku. Ještě bych chtěl poděkovat všem mým členům za jejich podporu. Jsem vám vděčný. Takže zatím zdar u dalšího videa.